No to je krásné, to je hezká kombinace. A ještě by mě něco zajímalo, kdo pak ty pohádky vymyslel? Naši deváťáci. Deváťáci? A odkud ty deváťáci? Skryrské základní školy. Skryrské školy. No jo, Kryry znám, když létám, vidím tu rozhlednu. Pěkná stavba, pěkná. Nesmím do ní nabourat. Jinak je to výborné. A ještě mám otázku, kdo ty pohádky napsal? Taky deváťáci. Taky deváťáci, podívejte se, jaké jsou tady šikovné děti. A kdo ty pohádky bude hrát? Deváťáci. No zase deváťáci. No to je krásné. Já jsem to vyměnila. Tatínek jezdí pořád někam pryč a já jsem zde sama. Kdybych tak našla opravdovou lásku, která mě bude doopravdy milovat a ne proto, že chceme za to a království. Učila se nebo, jsem tu, abych ti pomohl. Vy se znejš, aby se probíhá jen za ten týden. Thank you.
rádi odborné učiliště podpořeny v oboru gastronomie. Synková Lucie má ráda internet a hudbu. Jakubová Veronika. Péťa má rád hokej a... Pomilová Lucie se ráda dostane na celou hudbu a má ráda všechno. Prostě na... Nyní sloučíme i s panem učitelem, který definitivně školu opouští. A my věříme, že na školu bude stále vzpomínat. Tu pusu jsem poslal přesně všem tady, co jsou. Nejen, že budu vzpomínat, ale nikdy nezapomenu. Nejen protože odcházím, ale úplně bez lichocení chci říct, že toto je moje poslední devítka v životě a měl jsem jich spousty. Už někde jejich dědečky jsem znala a učil jsem tatínky a babičky. Ale tahle třída, jaká je? Řekli to upřímně, že nemají vždycky dobré známky. Že měli skvělou učitelku češtiny, paní Vránovou. Víte, co to je naučit je? Tak, aby se ty kluci, kteří nám jsou stydliví, aby tady hráli divadlo. Kamaráda, ty děti přijeli a říkali, že jsem to jednou malý za třídu. A takže, já jim chci taky poděkovat, že mi udělali. Děkujeme vám za všechno.